Čci, já vás zdravím. Snad vy budete rozumět přes hlasovou indispozici, ale sama jsem zvědavá, co nás všechny čeká. Takže se i tento týden dočkají zbylá znamení. Byť to bude, jak jsem fandila někde na fotbale. Ale jdeme se podívat na to, co lvům vesmír přináší. Na únor jako takový už jsem video samostatně vložila. Já si tady jenom ty kartičky tady tak očistím. Takže v únoru už víte, co nás koho čeká. Ještě tady jsem si připravila samozřejmě i andělské karty. Takže jdeme se, milí lvíčci, podívat na to, co vlastně nám, kopu za váš tým, co nás čeká, co nás nemine. Začneme cikánskýma kartama. Já se omlouvám, video nebude tak dlouhý, bude zase do těch 12 minut, abych to tak umluvila akorát. Mladý pán a pana, když se v cikánských kartách ukážou, symbolizují něco, co člověk odložil, nějak splnění tajného přání, které člověk z nějakého důvodu zahrabal, odložil, nebo musel kvůli někomu prostě dát stranou, buď na někdy, anebo to už se mi nikdy nepovede. Takže pana a mladý pán jsou naplnění touhy, lásky, může to být i takzvaný milenecký poměr, vášeň, touha, jiskření, takový ten start, protože někdy i skrze třeba nějaký flirt nebo prostě takovou tu rozkoš chvilkovou si najednou člověk uvědomí, že vlastně nebo prostě skrze prostě takový ty úletky, teď to nemyslím úplně, jako bych nezacházela do hloubky, že si člověk uvědomí, že vlastně v sobě má spoustu energie, že má ještě tu šťávu prostě žít a že zvládne cokoliv. Takže možná takové to zajiskření, nakopnutí spousta lvů a lvic v únoru, po februári dostanou. Takže nebojte se, nebo jak bych to řekla, prostě nestyďte se reagovat prostě na něco zvláštního, řeknete, ježiš, to bych neudělala, nebo ježiš, tohle se nehodí, tak myslím si, že nějaký lev nebo lvice, pokud by dostali i pozvání na nějakou kávu, nebo prostě někde něco zajiskří, tak to ve vás prostě něco má nastartovat. Takže to neberte vůbec ve zlým, neberte to jako nějaký hřích, nebo že byste tím někomu ublížili, vůbec ne. Na tenhle ten na měsíc únor lvům posílá prostě vesmír něco, co je má nastartovat. Když to nejde po dobrým ani po zlým, tak prostě tam pošle někoho, kdo v nás ten oheň nastartuje. Já neříkám, že se s někým spustíte, ale spustí to ve vás chuť třeba se do něčeho pustit, někam jet, něco udělat. Tak, ano, karta psaní, takže je tam zpráva, dopis, informace. To je právě to, co se třeba rozhodnete skrze ten nápad, skrze takovýto nakopnutí, protože někdo vám prostě třeba řekne nějakou lichotku, nebo vám prostě něco řekne, jako aha, jo, samozřejmě první takový to, to říká každýmu, nebo to říká každý. Ale prostě milí lvy, lvice a lvíčata, počítejte s tím, že skrze nějaký něco, flirtík, dostanete nápad něco udělat, začnete i jinak reagovat na nějakou zprávu, dokument, který se vám dostane do ruky a podle toho se nastartuje váš další život. Tak to bude hodně zajímavé. Takže buďte spíš obezřetní v tom, koho potkáte, kde budete na plese, kde budete kde pařit, kam půjdete na výlet, prostě kde se něco stane, tak to pro vás bude takový to nakupnutí, že život je krásný, že vůbec nejste k zahození, že máte na něco, co jste třeba už jako uzavírali nebo jste v něčem uvadali. Takže prostě vesmír vám pošle skrze nějakou lidskou bytost nakopnutí, zažehnutí toho plamínku. Tak, karta 7 mečů ukazuje, že se lev, lvice, lvíče nemá vracet do minulosti. Sedmička mečů ukazuje, že už jste se možná snažili tlačit na plus skrze nějaké ostatní bytosti, ovlivňovat chování někoho, ovlivňovat situaci v práci doma. Byli jste, jak se říká, při skýžení příčinu. Takže tady je prostě vidět jako nedělej to, neskoušej to, stejně to nemá cenu, karma je zdarma. Takže prosím, milí lvíčci, lvice, pokud už vám někde pšenka nepokvete, nebude se travička zelenat, tak odejděte. Jo? Neřešte něco, přestaňte se tomu věnovat, nechte to být, ať už máte něco rozděláno, pořád se nemůžete prostě posunout dál, tak tady je znamení, jdi pryč, dej ruce od toho, nesnaž se to zmanipulovat, nesnaž se to ovlivňovat,
nesnaž se kupovat další hnojivo, nesnaž se kupovat něco dalšího a posouvat to dál, protože když to nejde, tak to opravdu nejde. Já i když jsem teď vytáhla tam mladý pán a to psaní, tak vám opravdu přijde i trošku takový ten nápad, že vlastně jste se třeba snažili dělat nějakou zajímavou věc, práci, aktivitu, něco, nebo se do něčeho montovat a není to to pravý. A právě ten mladý pán, ta zpráva, vám přinese takový to rozpomenutí, jako tyjo, proč já jsem dělala tohle, když to stejně bylo skrze vliv nějakých dalších lidí a pustíte se do svého osobního projektu úplně od začátku, jo, takže nevracet se tam, kde jste byli, ale spíš zapomínat nebo nedělat už, co máte rozděláno, kde jste se vším manipulovali, ale začít dělat prostě některé věci jinak. Karta zamilovaní, milenci, jaký to máte, pořád je tam energie čísla 6. Já jsem třeba i tak vlastně říkala, nebo jo, co si povídáme na kurzech, nebo kdo se učíte tarot, tak vlastně i čínská medicína má 5 elementů, nebo horoskopy. A my skrze malou arkánu, třeba že tady máme meče, tam vzduch, máme hole nebo pruty, oheň, poháry, voda, mince, země, tak já bych velkou arkánu přidala k elementu kov, skrze právě jeho sílu, skrze neoblomnost, ale možná i houževnatost, skrze některé kovy, které se zpracují. Takže prostě karta s číslem 6 velké arkány je schopnost ovládnout, schopnost dodělat, začít, uspět, milovat, zamilovat se. Takže opravdu nedělejte, na čem už se vám dlouhodobě nedaří. Nechte v sobě během února zažehnout ten plamínek vášně k čemukoliv, k komukoliv a jednejte. Milujte, pracujte, podnikejte, zkoušejte, ochutnávejte. Prostě karta s číslem 6 je úspěch. I lev, který má třeba něco rozděláno, čekají ho nějaké zkoušky. Je třeba ohledně něco zdraví. Všechno dobře dopadne, jenom změňte trasu. Na to konto se dále tady ukázal král mincí, nebo země, pentáklů, to je jedno, tady máme pentákly, ale země, mince, disky, kotouče. Je to luxus. Kartu krále mincí mám srovnanýho, nebo přirovnávám ho třeba ke znamení kozoroha, už jsem se u někoho zmínila. Je to schopnost přitahovat k sobě úspěšné lidi, úspěšné kontrakty, prostě úspěšné aktivity, přitahuje to krásné zboží nebo kvalitní materiál, kdo třeba něco kupujete do firmy nebo domů, do baráčku, do bytu, tak tahle ta karta vám na únor, milí lvi, vzkazuje, že nemáte na sobě šetřit ani na tom, co máte rozděláno, ať už skrze domácnost, vaši zahrádku, cestu, školu, vzdělání, nešetřete na sobě. Král mincí opravdu ukazuje život v luxusu, ale netýká se to jenom toho, že jako si užívám luxus, ale i že se dobře stravuju, dobře studuju, dobře pracuju, mám se dobře doma, mám kvalitní vztahy s dětma, s rodičema, s manželkou, s manželem. Takže to je, a to krásně zase, to je to zažehnutí, že jdete špatným směrem v čemkoliv a snažili jste se tlačit na pilu a pak už řekli, to nemá cenu. Takže se zaměřte, najděte cestu k sobě, protože až dojdete k sobě, tak najednou zjistíte vaše další přání a na to konto se začne radikálně měnit váš osobní život, i pracovní, ale i finanční. Takže změna postupu. Na ten start, nebo na váš restart, já bych nazvala ne nový začátek, ale nazvala bych pro lvy, nebo kdo máte ascendenta ve lvu, já bych únor, február nazvala reštartom. Restart. Je tady prostě kolo štěstí, kolo osudu a vesmír se chce točit ve váš prospěch. Takže co jste dělali, nedělejte, jak jste přemýšleli, nepřemýšlejte, kam jste se snažili, na koho jste tlačili, nedělejte to. Začněte ani ne být tak sobecký, ale prostě jenom takový to starej se sám o sebe. Jo, to není ani sobecko, to už je takový, že už možná někoho i séřete, že prostě už někoho prudíte a nikdo na vás není zvědavý. Takže se prosím vás jako zaleste, začněte řešit sami sebe, protože vesmír pro vás chystá něco nádherného, což se ve zlato obrátí, ve zlato promění, skrze prostě opravdu lásku, kvalitní intimní život, přátelství, partnerství, finance, prostě cokoliv, domov. Jo? Takže starejte se sami o sebe, milí lvi, alvice, alvíčata. Tak a poslední, král mečů.
A ty věci, které jste třeba s někým řešili, protože my víme, že prostě každý lev má nějakou vizi, má nějaké přání, i když vlastně i ty, co úplně nejsou jakoby naší vizitkou, tak stejně každý lev má nějakou vizi, nějaké přání. Jděte zatím, ale prořešte to, tady by třeba, kdyby se ukázal velekněz, tak bych řekla, pořešte ten váš sen s někým, kdo to umí, kdo tomu rozumí. Takže zase je to karta odborníka, profesionála, komunikace, prostě přesně doktor, právník, to je jedno. Takže král mečů jsou vaše správné argumenty, to, že máte nějaký sen, máte nějakou vizi, což je naprosto v pořádku, mladý pán a správa to jednoznačně ukázali, a vy se nebojte si zaplatit toho, nebo oslovit toho, kdo tomu rozumí, a nešetřete na sobě, začněte se věnovat prostě svým vlastním věcem. Nádherný. Takže u lvů by to bylo vyloženě, že lvy nebudou řešit žádné věci okolo, nebo jak bych to řekla, nebudete řešit moc věcí prostě z okolního světa, byť je řešíte a myslíte si, jak jste strašně fajn, ale ono to tak není, protože tady očividně vesmír chce po všech lvech, i, nebo po tom ascendentu lvím, nebo kde se lev projevuje třeba skrze descendent, protože někdo říká, mě to lve štvou, protože tak se zaměřte na to, co ten lev má, a zase vytřískejte z toho to dobrý. My jsme i na vlastně na tom našem astrologickém úvodu a vlastně v tom kurzu, tak jsme vlastně řešili, že vlastně i když každému něco vyjde v nějakém prostě v tom astrologickém horoskopu, tak se člověk řekl, ježiš, tady je tohle, ale my, když něco dostaneme do vínku, tak my s tím máme pracovat, protože ať je to, jak chce, my máme život ve vlastních rukou. Všechny tyhle jste informace, které dostáváme skrze karty, kivadlo, fajn, ale pak tam máme tu právě i tu třeba tu astrologii a další věci, čísla, datum narození, to všechno vypovídá o tom, co můžeme, jaké máme schopnosti a co by nám nešlo, v čemu můžeme mít problém. A to je právě na tomto krásný, že my vlastně řekneme, aha, takže my tady tím směrem nepůjdeme, protože bychom si škodili. Ano, můžeme to vyzkoušet, já taky ráda všechno vyzkouším, jakmile padneme na hubu, tak vždycky řeknu, a ano, mělo to pravdu, ty čísla mají pravdu, nebo ty hvězdy mají pravdu. A vydám se jiným směrem. Je to o té zkušenosti. Takže ano, my máme život ve svých rukou. A i právě co se týče astrologických rozborů, skrze všechny ICNC, AC, Ascendent, Descendent, holky říkali ACDC, tak ten Descendent právě v nás může vyvolávat, že přitahujeme lidi s konkrétní povahou, s konkrétním znamením. A pokud vždycky nás někdo na ně, nebo něco na někom štve, tak je to z toho důvodu, že my bychom taky měli tu vlastnost využít, zužitkovat. Jo, takže i pokud něco vás štve na lvech, jo, když to vezmu, že by poslouchal to někdo jiný, tak se zkuste zaměřit na jejich plusy, na to, co lev má, co zase nemá jiné znamení. Jo, protože každé znamení má velký prim. My jsme vlastně teď o víkendu v Praze v Úhonicích identifikovali ty znamení. A opravdu každé znamení má něco fatálně nádherného, jak se říká, spektakulárního. Samozřejmě každé znamení má i svůj mínus, ale to je v pořádku. Každý něco umíme, každý něco jinak vidíme a to je na tomto krásný, že tvoříme tu společnost, to pucle. Takže pokud nás něco na někom štve, tak je to proto, že bychom si to měli taky vyzkoušet, taky udělat. Byť jako cože? Ano, prostě vyzkoušet si tu drzost, tu sílu, prostě u každého znamení, prostě co nás přitahuje, co nás rozčiluje, tak je něco, co bychom se měli naučit a co nějak zužitkovat. Tak. Zamícháme tady karty bohy a bohyně, co chtějí lvům vzkázat. Tak, vespod nám vyšla karta Anděl jasnozřivosti. Vaše intuitivní jasnozřivé schopnosti jsou teď velmi silné. Tak, to je hezký. Já vám zase na video, na začátek videa i na konci videa vyfotím ty karty, abyste si je mohli i sami načerpat z nich energii a podívat se na to, protože je třeba, když jsem dělala výklady, že jinak stále výklady nedělám, nepřijímám objednávky, snažím se to všude avizovat. Takže poprosím, prostě otázky nepište, neposílejte, protože ještě si tak možná do května, nebo ne, díl, nechávám pauzu a osobní výklady dělat nebudu z mnoha dalších pracovních aktivit a důvodů. Takže tak, takže ale nemám problém, mám cokoliv vysvětlit, naučit. Takže jenom, co se týče vlastně těch jasnozřivých schopností, tak opravdu vnímejte sami sebe, přestaňte tlačit na to okolí, někoho někam posouvat, děti, rodiče, manželku, manžela. Zaměřte se na sebe, přesně starý sama o sebe.
a zažehnete tam to přání z minulosti, přijde jiskření skrze někoho, inspirace, to vás nastartuje a pustíte se do něčeho, vlastně něco zrestartujete v sobě ten program jako aha, teď to jsem vlastně já, to jsem já a tohle je mé podstata. Takže možná nalezení nějakého potenciálu, který jste zazdili a který jste si řekli, že byste to nikdy nemohli dělat nebo se tím zabývat. A to je všechno i tady. Takže i tuhle detail této kartičky budete mít vyfocen. A bohyně duchovní ochrany, vytváříte to, čemu věříte. Nikdo vám nemůže ublížit. Tak teď jsem hledala tu knížečku. Bohyně, a to se na mě vyskočilo, takže tak. Máte pocit, že se někdo pokouší ovlivnit váš život negativní energií? Tuto kartu jste si vytáhli, aby vám připomněla, že životní síla i energie v srdci každé živé bytosti je v podstatě tvořena láskou. Každá jednotlivá duše je částí duše univerzální. Všechno je energeticky propojeno světlem lásky. Nikdo vám nemůže nějak uškodit, ovládnout vás nebo nějak ovlivnit, pokud nejprve sami neuvěříte, že by to bylo možné. Ono to možná je i na tu manipulaci, jak se snažíte o někoho pečovat, starat, pomáhat, někam ho spát. To je přesně to, že vy nakládáte energii jinam a ztrácíte tu svoji. Vytváříte si to, čemu věříte. Spíše než před druhými se potřebujete chránit před svými vlastními negativními domněnkami a strachem. Zaměřte svou pozornost na světlo a lásku, která je ve vás, kolem vás i v každé a okolo každé živoucí bytosti. Představte si, jak jste stále po celý život obklopováni průzračným bílým světlem a vězte, že jste navždy chráněni světlem božím. Soustřeďte se na představu bohyně, jejíž tvář se objevila na této kartě. Pocítíte lásku a světlo, moudrost, která z ní vyzařuje a vězte, že jsou jen odrazem nekonečné lásky, světla a moudrosti ve vás. Takže, milí líbíčci, přeji báječný restart. Přeji, ať své sny obnovíte, nastartujete a jdete tou cestou, která k vám patří, abyste se opravdu v únoru začali věnovat sami sobě, starat se sami o sebe, protože to velmi, velmi příznivě pocítíte na vztazích, intimním životě, ale i materiálním světě. Mějte se krásně, lidi.